Jmenuji se Luboš, 31 let mi je a momentálně vážím 100 kilo. Provorvaně, vyžraný prasata, pneumatiky, tlusto prdě, však to jsem já. Před dětma ze třídy jsem býval vždycky náskok, minimálně v tuku pálcem pak miloval máslo, říkali mi... Plán je schodit zhruba 20 kilo za časový horizont 5 měsíců. Nechce se mi, ale je to potřeba. Takže já jdu běhat. Svoje a normálně je hrozně zná, jak jsem se tady trošku zapotil, že mám normální triko, tak je to skurvený na ty záda, takhle to tamhle ti to bere a úplně cítíš i takový chlad, vole, jako no, mokrý. To máš bavlně, no, normálně skurvený.